My jsme dneska předvedli tragický výkon, který asi všichni viděli, že jsme k tomu přistoupili na 20%. Kluci odehráli tohle utkání na 20% a opravdu takhle se mistrovský utkání nehraje a můžu říct, že se jenom stydím za ten výkon, co jsme tady předvedli. Tak utkání bylo určitě bojovný, hrálo se na obě dvě strany, Vršovice měli několik šancí, tyčku nám dali v prvním poločase. My jsme věděli, že dneska bychom to mohli zlomit už konečně, podařilo se nám to. Bohužel jsme přišli o vyloučeného Tomáše Štengla, vrátili se nám zraněný Honza Strnad s Michalem Žižkou, je to znát. Dopředu už to dneska bylo trošku lepší. Tak naše utkání bylo velice špatný, samozřejmě tři kola jsme nevyhráli, sem jsme si samozřejmě měli pro tři body, ale s tím, co předváníme poslední tři kola, tak si myslím, že do přeboru ani v tomhletom složení my nepatříme. Tak utkání z naší strany bojovný, už de facto soutěž pro nás bodově skončila, jelikož jsme se už ocitli v tom sestupovém pásmu. Ty poslední kola chceme odbojovat, kor tady na domácím hřišti se chceme fanouškům omluvit za tu zkaženou sezónu a dneska aj se hodně hráčů uzdravilo, takže trenér mohl šáhnout k více možnostem sestavy a to se projevilo. Všichni dneska odvedli na hřišti maximum a myslím si, že i po vyloučení jsme Vršovice přehrávali a tím s Braslavským srdíčkem jsme porazili. My se to snažíme stabilizovat, nějak chceme, aby kluky bavilo trénovat, prostě celkem to jde, co bude příští rok se uvidí, budeme to řešit tady s vedením. Určitě to není příjemný pocit, ale musíme bojovat a poslední dvě kola urvat nějaký body, aby jsme se definitivně zachránili. Chceme tu sezónu dohrát důstojně a nic nevypouštíme. Zase na druhou stranu trenér dává i možnost klukům z B týmu, aby se o tu šanci porvali a myslím si, že některý hráči mají velkou perspektivu a tomu Ačku příští sezóně můžou pomoct. Já si myslím, že jsme zachráněni, samozřejmě není to moc dobrý, chtěli jsme tady udělat tři body, které se nám nepovedly, jak jsem zopakoval, my nemáme s tímhletím výkonem tři body co dělat. Oh.